Ahoj, vítám vás u nového videa a tohle video bude Sleeters. Ano, jak jste si poznali, tak vlastně to je hra Sleeters, vlastně to je o tom hra, že jste had a chcete být největší na servu a chcete být úplně první. Já vám to, určitě to pochopíte během hry a já vám to ještě něco budu mluvit. Tak jdeme. Tak, jsme teď na takovej malej had. A tady ty tečky jsou o ostatní, který zemřeli. Vlastně. A vy je sbíráte a tím se vlastně stáváte velké a velká a velká. A potom na tom serveru jste třeba první nebo druhý. Takže tak. Teď jsem si dala sprint a nevím proč. Právě, že kdyby se vám to líbilo, jestli dáte třeba 10 lajků nebo 10 zhlédnutí, ne, 20 zhlédnutí nebo 10 lajků, tak uděláme ještě jedno video, jestli mi to sestry něco dovolí. Vlastně já jsem se půjčila od sestřenice notebook, mám to až do 7:30, takže tak, takže ještě můžu být s váma tady. Takže tak a teďko jedu prostě a snažím se, aby jsem byla největší na serveru. A nevím, kde je jasně. 10, 9, 6, prostě jsou 4, jsou prostě bez jména. Jak si to můžete představit? Doufám, že se mi to nevyplo, dobrý, nevyplo. Protože vlastně já mám plnou SIM kartu, takže já se radši koukám, jestli mi to nevyplo, dobrý. Takže tak, protože byste mě tak určitě inspirovali a chtěla bych sem, abyste dali třeba těch 10 lajků nebo 20 zhlédnutí. Vlastně, jestli to uděláte, tak udělám jednu hru, a třeba 2 hry, třeba 1,5, jednou budu mít Sneakers, tady to Sleeters a potom Agario. Jestli chcete, napište mi to do komentáří a teďka někdo se o mě zabil. Dobrý. A jak vidíte, úplně duha, tady to, úplně se mi to líbí. Takže tak. A jednička je bez jména, vidíte to? Já se kouknu, jo dobrý, ještě mi to natáčí, bez jednoka. Takže tak, a já teď asi moc nebudu mluvit, protože mě už docházejí hlasivky a nechci si udělat plití. Ej, vypadni. Pojď sem. Jo, dobrý, chytila jsem ji. Nevím, co to je, ale já jsem ji prostě chtěla chytit. Jasně. Nevím, ale... Takže tohle bude video, všechno. Já myslím si, že se vám to líbilo a čau.